Thank you.
zády tu. Thank you.
Roma. La gente sta a Roma, potrò spesso. Arriva la sua domanda anche tu. Tak čtvrtý námaz. Thank you.
Dáš rychle hokejku na zem, nestíhneš to zpracovat. Jo, ty jako kdybys byl furt nepřipravený v té hře. To neříkám, že tak musíš jezdit furt hokejkou na zemi, ale ty jezdíš furt většinou takhle. Jo, a není možný, že si teďka řekneš, že Zvězda skoro není vidět. Ne, to určitě je. Jo. Ne, jako já jsem se díval v tom záznamu, že jak přijíždí do toho pásma, tak pak no, no. Jo, a jak útočím, tak i když se vracíš, jo, ty jdeš, myslím, že třeba najel, třeba přihrávku, tak jsi spůl takhle z hokejkou ve vzduchu. A ty si toho hokejkou máš ukazovat, kam chceš půl. A nikdo ti to nehodí nahoru. Jo, pak to hodí někdo třeba po zemi, ale hodí to na nohy, pak to nemáš pracovat. To hokejkou, ta hokejka je styčný boj, tam chceš nahrávku, jo. Takže vlastně všude. Tak pokud chceš jako jít do hry, že? Tak jako...
Griffins, to bránění je otřesný, nikdo nemáte nikoho, stojíte tam, obrany, obraná trojka, dva beci a centři, tam jenom čumíte, stojíte a koukáte se po hráči s pukem, nemáte nikoho obsazenýho, hrozný. Koukejte se na tu Kay, no, jak tam bojuje s dvouma borcama.
Asi prohraje. Thank you.
Thank you.